videa tady na tom kanále. V dnešním videu budeme dělat ochutnávku různých uzenin, klobás a různých salámů. Doufám, že vás tady to video pobaví, dejte like, odběr a nějaký komentář. Dneska tady nejsem sám, jsem tady opět s druhým hostem tady toho videa, spíš členem, a to je Vojta. Čus lidi! Čau! Takže my dneska budeme dělat tu ochutnávku a doufám, že vás to bude bavit. Jako první věc tady máme jeden salám a je to paprika. Možná to někdo znáte, možná ne. A mimochodem můžete nás taky odebírat na našich sociálních sítích. Tady to máte dole. Okay. Takže vypadá to takhle, prostě takový kolečka. Prostě. Yes. A počkejte, ještě k tomu máme tady housky. Yes sir. Ať to máme. Takže máš housky. Yes. Já si dám to. Tak. Ochutnáme zatím samotný salám, ok? Tak. Takže vem si jeden salám a můžeme jít ochutnat. Takže. Já nemám rád. Já znám. Ten je dost dobrý. Tak to pojďme ochutnat na housce. To bude dobrý. Takhle třeba. Zní to je dost dobrý. Já už jsem dala třeba bez housky. Už jsem dala třeba takových 6 z 10. Je dobrý. A bez housky, teda s houskou, bych tomu dal 8. Dost mi to chutná. Tak bez housky 7,5, já to většinou kupuju. A s houskou taky 7,5. Top. Rio Pedro. Pedro, salám upřímně neznám, ale taky se mi líbil. Tak, to rozbalo jako masa. Tak? To je konzolný. Vypadá to takhle. Má to v sobě kousky nějakých arašidů, by to měly být, nějaký prostě oříšky, nevím, co to bylo. Tak jo. Hej, docela dobrý. Tak pojď, jdeme to ochutnat bez Housky. Dobrý náhodou. Tohle jsem čekal dost horší. Teďkom housku. Musím říct, že je to dost dobrý. Nečekal jsem od toho, já jsem to koupil prostě, mi se to líbilo jako zvědová, ale nečekal jsem, že to bude až takhle dobrý. Já osobně bych tomu bez housky dal 6,5. No takových 6. A docela dobrý, překvapilo mě to. Myslel jsem si, že to bude horší. Překvapilo mě to. Takže 6 bez housky a s houskou 7. Takže já dávám bez housky 7 a s houskou 8. Pak mi to chutnalo, byl jsem z toho překvapený a tady to bylo teda Rio Pedro. Jako další tady máme poslední salám a to je dušená šunka standardu. To asi není čečené, to je prostě obyčejná šunka, to máme spíš prostě tak jako na chuť. Prostě, aby jsme to, já jsem si, že to bude jako hnusnek, aby jsme měli lepší chuť. Aby jsme měli čistě lepší chuť. Takže ochutnám bez housky. 10. Já dávám třeba 8 na to. Mě víc takový ty víc zajímavý salámy. A s houskou. Já nevím, prostě šunka. Lidi, já tady tomu samotný dám 8 a s šunkou třeba taky. Co ty, Vojto? 10 z 10 všechno. Tady. Já byl 9. Teď tady máme už klobás. Máme tady hovězí klobása kloub. Jo? Tak. Já jsem chtěla, jak to vypadá. Tady máš. Je to takhle, vypadá to fakt dobře. Taková
je dost taková tvrdá. Děláme se Takhle. vevnitř, krásno, vypadá to hodně masově. Čekala jsem tam horší. A takovou zajímavou chuť jako by. A to vkoupit, bylo to takový jako, takový prostě medium. Co tady? 5. Okay. Další klobása, tady máme, to je spíš točeňák a je to trumpské cigáro. To se nám to tam líbilo, takže to máme taky. Je to takovýhle točený sír, salám. Dívám se na konzistenci. Vypadá to dost dobře. Mám. Ale vlastně vypadá, je to teda prostě normální točňák. Tak, samotný. Dobrý. Na začátku to má hodně velký hit. Na začátku je to dost dobrý, takže teď tam beru na zouskou. Takže moje hodnocení. Bez sousky 6 a souskou 7. 7. Jo. Takže souskou 7 a bez sousky také. Jako další tady máme vrbenskou klobásu. Tak to jdeme zkouknout. Vypadá to takhle. Yes. A je to dost dobrý. Já tady to znám jako. Dáš mi housku? Dělej menší šance. Jak to takový víc trošku chili. No žili samo. Tím? Já to vlastně zkusila. Tak bez toho třeba 6 a s tím třeba taky 6. S tím 6 a bez toho 4. Takže další tady máme Čekal jsem to lepší. farmářský klobásy. A jsou to takový malinký. Dost se mi ale líbily. Yes, sir. Takovýhle. Úplně takový pomačkaný, Jako, ale není to párek, protože je to klobása, vypadá tak párek, ale není. jako takový pomačkaný, ale jako je to hustý. Takže to jdeme ochutnat. Dost dobrý. Náhodou. A Já souskou. mám hrozně pomíchaný ty chutě. Souskou. Takže za mě s houskou třeba 8, je to dost dobrý, a bez housky 7. To je velké. S houskou taky 7 a bez housky 8. Je to fakt dobrý. Už se blížíme do finále.
Yes. Jako předposlední tady máme hasičskou klobásu. Jo a mimochodem koukejte, co tady nám ještě zbylo. No, To je dost. tak. Ty máš? Takže Mám pak tohle zacenzurovat. Wow. Vypadá to dost dobře. A já to jdu ochutnat. Jak vidím. S houskou. Ta houska hrozně drobí. Já bych dal bez housky třeba 4. A s houskou třeba Taky 4. A s houskou 5. tak a poslední lidi Další poslední. je šunková klobása. Jaká? Jo. Šunková klobása. Tak. Vypadá dost pěkně, moc se mi líbí. A dovnitř? Taková klasika. Tak. To jsme to chutná. Tebe jaký? Tak asi nějakých 9,5 z 10. Náhodou. Tady ta první klobása, která ti hnedka ze začátku dá tak jako ten pocit té klobásy. Plně co je jediná z těch klobás, která mi fakt chutná. Samotná 9,5 a s houskou 11. Hoší, to je fakt luxus. To je fakt jako chutná asi ze všeho nejvíc. A hoší tady, to musíme tak sníst, anebo to zahrovat do vzduchovců bráchu. Housky určitě darujeme někomu. Housky, ale toho nevím, no. No, tak tady to byla ochutnávka různých uzenin, které jsme našli. My se tady tím s vámi budeme loučit. Yes, sir. Doufáme, že vás tady to video bavilo a když chcete další takovýhle podobný videa, A třeba i delší. tak napište do komentářů, dejte like, odběry a my se tady s váma loučíme. Čus!